Vagy te. Érem. Celá motorkářská sezóna. Tady někdy pojď. Posilně po silnici pojď. Jo. Tak to je klasika. Tome, pojďme tamhle, jo, na druhou stranu. Pojď na druhou stranu. Pojď takhle tady, jo. Za Nikolku, jo. Samozřejmě. Jak jinak? Pojď sem, takhle. Takže ti pomůžu, jo? My jsme to přijali, reflex. No. No.